Čau lidi, vítám se tady LP u nového dílu z Robloxu a budeme hrát Epic Games, prostě epické hry. Musíme, jo, to je tady ta hra, že musíme zničit svý cizí kanón. Teď. Hop. Ne. Jo. Jo, vyhráli jsme. Jo. A máme, kolik máme coinů? 160. Já vám ukážu, co si chci koupit. Tady je Fro. Chci si koupit Raptora. Ježiš, ne. Pane bože. Tam vysvětlím v průběhu hry. Jo. A dneska dám třeba. Takže jste kulička prostě a musíte se co nejrychleji dostat dolů. A víte, jak je to obtížné. Spletete. No jeď, prostě jeď. Prostě jeď. Ne. Nicht. Pardon, že tady něco slyšíte. Kamarád mi píše, už mu odepisuju. Nicht. Jo. Jsem dobrý. Už mu odepisuju? Dobrý, už jsem to odepisal. 3, 2, 1, 0, konec. A na své místo než začne nová hra. Jestli mi to povede. Ne. Ukážu, co jsme dělali s kámošem. Ano, natočím někdy i s kamarády. Sedím nebo s dvouma. Vyberte si A nebo B. Když tak vám dám do popisku, abyste si to vybrali. Co? Ne! Tak tohle jsme prohráli. Teď tady budeme čekat na vítěze. Jdeme dolů. Bum. Nikdo nepřežil. Nová hra bude 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ježíš, než. To jako kdyby to bylo jo. Zadek, že bych se chtěl nás ustrat. Wow, já dělal salto. Musím se dostat na tamhle ten ostrov. Hop. Jo, vyhrál jsem, jenom sám. Jo. Jsi tak dobrý, když jsem vyhrál sám. Ne. Tak tuhle hru jsem ještě nehrál, tu museli přidat. Bum. To je hustý. Nabídka. Budeme bojovat na život a na smrt. Jo, jsem s tím minigame.
Pojď, ať tě zabiju. Jo. Ty mě znám, ty jsi úplně nejlepší. Ty jsi byla nejlepší. Zabiju. Jsou nahoře dva. Už tam lezu. Nebojte se, zabiju. Nicht. Jak? To? Tak ale zabijte je. Znovu polovinu lodi. Dobrý, bon jsme my. Lava. Padající kameny. Lávový. Výborně. Ty vole. Zkusím dneska natočit s jedním kámošem něco. Tak napiju se. Zajímavý. Tamhle pár kamenů padá. Už jenom 13 vteřin. Co? Tak to chci vědět, kdo vyhraje. To musím vidět. On fakt někdo vyhrál? To ne. To konec. Teď, koukejte se. Mám levitovat. Jdu pryč. To je hacker. Já jsem totiž hacker s kamarádem. Na tohle jsme přišli. Ten, o kom mluvím, ví. Ale teď dobrý, už to můžeš teleportnout. Jo. To nám napíše, na jakou loď máme jít. Aha. A už jsou jenom dva. Tak já se jdu zaplavat. Bohem. Artura mají. Posledních 10 poslední. Já se jdu zkousnout, jestli můžu lidi. Jestli bude vůbec další minihra. Mě nevidíte. Když nejdete, tak mi řekněte. Kdo mě najde, ten dostane 5 kilo. Kdo mě najde? Tenhle, jak jsem říkal, nejlepší hráč. Konečně. Tady jsem. Všichni jste prohráli. No. To nevím, jestli stihnu. Bohem. Tak lidi, já se s vámi rozloučím. To byla rychlá hra. Bumte lidi, čumte lidi a nazdar. MLP.